Náš krystalizátor pracoval na ruské kosmické stanici Mir, kde byl nejdéle pracujícím přístrojem vůbec. Díky ESA projektu nyní v našich dílnách pěstujeme syntetické krystaly kalomelu, které nikdo jiný na světě neumí v této kvalitě vyrobit. Jejich použití jako filtry a polarizátory do miniaturizovaných přístrojů pro velké konstelace malých družic představuje tržní potenciál desítek až stovek milionů korun ročně.